připravil zákon, který posiluje nezávislost České televize. Přiměl vládu, aby přestala porušovat ústavu a zrušila plošný zákaz výjezdu ze země. A prosazuje, aby developři v Praze nestavili jen byty, ale investovali i do parků, škol a nemocnic. Kdo z nich zatím stojí? To je on. Poznala vás. Co řeknete na svoji obhajobu? Byl jsem to já a hodlám v tom i dál pokračovat. To ještě to drze přiznává. A pozor, pro druhý kolo nechodí obálky do schránek, ale dostanete až ve volebních místnostech.